My chceme vlastně naše hlídané parkoviště tady zachránit. Situace je taková, že 4.4. jsme dostali od radnice vlastně výpověď. Vlastně je to na základě toho, že je nedostatek parkovacích míst. Městská část Brno-Líšeň uspořádala v poslední době 3 debaty. Bylo to s občany z ulice Elplová, Zikova a Sinkova. Občané se nám vyjádřili, že již nechtějí zvyšovat dále kapacitu parkovacích míst na konkrétních ulicích. Občané by měli zájem o parkovací plochy, kde se nachází v současné době hlídané parkoviště pana Drdly. My jsme vlastně provedli propočty, kolik je tady odhadem parkovacích míst a dostali jsme se na zhruba cca 200 míst, kde průměrné vytížení je kolem 20 až 25%. Čemu víc pomůže, když tady bude dalších 50 míst? K čemu bude 250 míst, když jich není 200 využitých? Proto a i kdyby teoreticky tady naše parkoviště nebylo, tak zde stejně bude to místo, které tady bylo prostě dlouho předtím, kde nikdo neparkoval, protože lidi mají zde strach parkovat. Radnice vybuduje na těchto plochách dodatečný osvit, tak jak je dnes již realizován na ulici Josefy Fajmanové. Ta plocha bude nasvětlena směrovými světly, které celou parkovací plochu prosvětlí a tím by mělo dojít k většímu zbezpečnění. Tohle parkoviště provozujeme od roku 2002. Je tady celkově 54 míst plus 20 stání pro motorky. Odhadem je parkoviště vytíženo zhruba na 75% své kapacity. Furgujeme 24 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce a cena na automobil je 1080 a na motorku je to 580. Výpověď se týká všech parkovišť, to znamená jak parkoviště pana Drdly, tak i parkoviště firmy Unger. Roční pronájem za tuto parkovací plochu činí 101 744 korun. Mezi další služby, které poskytujeme našim klientům, tak je hlídání motorek. Dále jsou to klíče, drogerie, zboží, kutilské potřeby. Tato plocha je podle smlouvy s městskou částí Brno-Líšeň určena pro parkování motorových a připojených vozidel a smlouva neobsahuje žádné další možné využití této plochy, ať už se týká služeb či jiného možného využití. První aktivitou, kterou děláme, tak je petice, která v současnosti má zhruba 250 podpisů. Ta petice je jak online, tak je vlastně i prezenčně. Věřím tomu, že parkoviště je přínosem pro Líšeň. Věřím tomu, že parkoviště pomáhá a že i když tady bude jenom volná plocha, že ten užitek nebude takový, jaký je teďka. Jsem přesvědčený o tom, že by tato parkovací plocha měla dostat šanci otevřít ji občanům, zintenzivnit zde nasvětlení a zatraktivnit pro lidi.